Tak, začaly nám závody. A mnoho z vás určitě bude řešit, co počas závodu jíst. Během závodu dochází k enormní spotřebě energie, proto je potřeba ji doplňovat. Za hodinu byste měli zhruba doplnit 100 gramů cukru, což je v podstatě asi 400 kalorií. Zdrojem cukru jsou banány. Jeden banán má zhruba 100 kalorií. Já používám potom ještě ovesné tyčinky, flapjacky, které mají zhruba, tyhle mají 100 gramů, zhruba 400 kalorií, tyhle mají 85, zhruba 350 kalorií. Vidíte, že mám tady různé druhy, různé příchutě, takže si to míchám podle chuti. Během závodu v podstatě doplňuji co půl hodinu jednu tyčinku nebo něco takového, abych prostě doplnil spotřebovanou energii. Dále tady pak mám gely. Gely většinou používám v závěrečné části závodu, abych rychle doplnil energii. Já používám značku GU, je to americká značka, jak vidíte, jsou různé příchutě a různé balení. Co se týká tady těch maličkých, každý tohle maličký balení obsahuje 100 kalorií. Dělají se varianty za mě bez kofeinu, když se podíváte tady, bez kofeinu, s kofeinem anebo s dvojitou dávkou kofeinu. Pokud jedu delší závod, tak používám tuhle věc. Je to GU Flash nebo Flash. Vleze tam, když se podíváte, vleze tam až 6 gelů. Proto tady mám takovéhle ekonomické balení, kterým je v podstatě 15 gelů. Do flašky si to vymáčknu a během jízdy můžu v pohodě konzumovat, kolik chci. Otvírám to ústy a dám si, kolik chci. Tím pádem nemám problém, nevezu 20 gelů, nebo respektive nevezu 5 nějakých takových malých gelů, abych potom řešil sáčky, ale mám to všechno krásně v jednom. Potom to vypláchnu, vypiju. Vidíte, že tady mám i další značky. Tady mám potom magnésko a energetické tablety. Co se týká gelů, doporučuju, abyste si je nejdřív vyzkoušeli. Není nic horšího, když při závodě se vám prostě udělá zle z gelů. Proto doporučuji minimálně vyzkoušet si gel, jak reagujete, popřípadě vyzkoušet i jiné značky. Osobně vím, že na závodech většinou bývá od Nutrendu, Carbosnack nebo Endurosnack, anebo od Enervitu, levnější varianta to těhle Carbo. Takže doporučuji fakt nejdřív se ty gely vyzkoušet. Některé vám můžou vyvolat žaludeční problémy, některé ne, některé vám budou sedět. Vím, že někdo má problémy s tím, že ho potom začne píchat, jo, a celkově se mu neudělá dobře. Takže co se týká značky gelů, nenechávejte to na závod, vyzkoušíte si to dopředu. Pokud už teda pojedete závod, a jak jsem říkal, v Česku na závodech většinou jsou gely Enervit, anebo Nutrend, doporučuji si taky, než potom při závodě řešit nějaký stravní potíže, i tuhle značku si vyzkoušet, kdyby vám náhodou vaše gely došly a potřebovali byste, ať víte, do čeho jdete, jestli vám to bude sedět nebo nebude. Dále, abych doplnil energii, tak v pití vozím elektrolyt. Dřív jsem používal značky SIS, teď je to Penko. Pokud něco takového nemáte,
Doporučuji vám namíchat si třeba do pití med, javorový sirup, čekankový sirup, něco sladkého, tak abyste vlastně mohli doplnit energii i při tom pití. A nebo můžete, pokud nesnášíte některý typ gelu a máte ho ještě nakoupený, zkuste si ten gel vymačkat do pití, 1-2 sáčky do pití a popíjet to místo, abyste to koncovali přímo do žaludku, ale namíchaný takhle v pití. Samozřejmě na delší trasy vozím i třeba toasty, housku zabalenou a pokud je na přesuvačkách něco jedlého, tak i tam nepohrdnu. Počas závodu to mám rozděleno tak, že minimálně co 30 minut sním buď banán, flapjack nebo flapjack a gel. Takže mějte se, gely si vyzkoušejte, který vám budou pasovat. Existuje spousta značek, takže vyberte si, co vám bude pasovat. Ten, kdo trpí na křeče, já teda mezi ně nepatřím, by mohl vozit tady vlastně takové magneziové nápoje a konzumovat je během závodu. Vždy je lepší těmhle problémům předcházet, než je následně řešit. Takže kdybych to zhrnul, při závodě je to jedna velká žranice.